Ciao, chi mi occhi occhi da Cridin? Sono di Giara e Germo. Sono di Giara e Germo. Metti in due a tre. A Bururu metti in due a chiude radiste. Udělám to tak, že to udělám na přeskáčku, že budu chvíli hrát a potom dám pauzu a budu natáčet, až se vyspím, protože teď jsou 2 hodiny ráno. A já nespím ještě, takže budu chvíli natáčet a pak půjdu spát. Takže se na to docela dost těším ten. A jsem teda rád, že půjdu na věc. Potřebuji tady bych tady nějakých pár věcí ještě, ale teda to bude v pohodě hned. Potřebuji tady nějaké věci vyřešit. A to bude v pohodě, teda určitě hned, ale uděláme to ve hře, půjdu do hry a tam to budu řešit spíš. A co se týče toho, jak jsem vyváděl, tak no a doufám, že už to budu mít v pohodě, no. A nebo to, že jako by mělo by to být v pohodě, ale jako to video, které jsem natáčel dneska, teda to předtím, tak to je hodně v pohodě. Mám hodně radost, že jsem tam ničil metiny a že jsem postavu posunul zase něco dál. A mám se radost, ne? Tak, dobrý. Jdeme tady na věc, tak. A, tak, tady to má sura teda. Takže půjdeme na to. Půjdem spolu do Betléma, důdlaj, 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 jdeme na věc, jdeme na věc, jdeme na věc. Takže to bude v pohodě tady tu hranice. To bude určitě hodně v pohodě. Já se na to moc těším teda. Skládal jsem nějaký triky zase. Tiger Ghost, ten skládal trik a Modrý drak trik. Takže ty triky jsem teda složil a mám z nich radost. A tak tady půjdem teďkon vzít koně zase. Koníčko. Tady tak. Počkejte, já musím vyvolat tak. Teď by vám. Ne, ještě ne, tak tady tak. Já už mám vlastně koně hezky. Tady jdeme jít na koni. A jdeme teda hrát nějaké ty mety. Afekt. A já jsem nechápal včera, to prostě ta hra to byla úplně šílená včera. Já jsem nechápal teda absolutně vůbec, já jako. Já jsem rád, že mám složený ty tracky teda. A je to v pohodě teda. A já tady potřebuju jít najít mety nějaké. Které budu drtit koněm. Poradím si do kapsy šachoňcovou figurku koně jako talisman proti zvuku. A tak to je pro mě všechno kámen, já nevím, vláštním koněm je takhle zničí všechno možný, ale Metin 2 teda kůň je dobrý na ničení Metinu, na ničení nepřátel. Magický kůň umí kouzlit. A jdeme tady. Najít nějaký ten metin. Jakože vážný kůň umí kouzlit, to je hezký teda no. A jako nebo to, že ten metin, že můj kůň teda neumí kouzlit, ale umí si poradit se spoustou tady těch nebezpečných věcí, jako jsou kameny, nepřátelé. A on jako na jediný, jako, ale prostě že ono jde o to, že jako takhle kůň prostě to je na ničení všeho možného, co je ve hře nepřítel, co je nepřítel, tak to prostě zničí no, ten kůň, takže to je v pohodě, prostě ta postava ze sila toho koně zničí všechno možný. Všechno, co jde, co zničí, takže to je celkem v pohodě. No, jdu ničit. Kámen tady, kámen metin tady ničím. Metin černo, tady to zvládám. To zničím co rychle teda asi, taky trpký to je, no, taky trpký nebo co to je. To je v pohodě, změna v reálném čase. Ale, tak co ty na... Baby. Těch určíš nic ne. Nítíme ten černoty, nítíme ten černoty. Hezky, daří se nic dobře.
Zatím je to hodně v pohodě. Jdeme ničíme. No, až budu být někam mezi zničený, no, tak pane. Jsem rád. Oh yeah. Jdeme ničit, jdeme ničit. Už bude zničený a pak je další. Pak je další hnedka jistě. Tak, už to bude. Jo. Už to bude, bam, a zničený, tak, pane. Dobrý. Já jsem říkal nějakám proti válečníku, tam leží jako a tam nechám se. Já tam ty některé ty věci nechávám, no ale... Ale on se vezme sebe jiný, no asi. Ale tak to je jedno teď, no tak jdeme. Teď hlavně pokračuje zase, tady mám členy studíků. Jdeme najít další kamermetin. To je zajímavé, no, tady to jako... Jdeme najít kámen metin, tady, no. Tady to moje sura, ale kámen metin další. Akorát, že nevím, kde někde nějaký bude, no, takže tady to takhle prostě projíždíme, koukám, kde tady nějaký bude, nějaký kámen metin. Takže uvidíme, jak se to povede rychle udělat. Jsme nepřátelnáci. Já bych to svůj postup potřeboval lepšit, no. Tiger Ghost. Tak. Hledáme tiny. To bude star dlouho, než nějaké najdu. Je to možný, jo. No? Mně se líbí, jaký fialový vlastně má to moje postavy, že má fialový vlastně, jo, tak to je pravda. To je úžasný právě na můj postavy. Líbí se mi teda hodně. Jsem rád, že mám tu postavu takhle pojatou. Ale tak, vzhledem k tomu, že tady pomalu nic ho nedělám, když hrajeme Metin 2, teda až natáčím, až si píšu na Facebook, tak ono jde o to, že no, tak ještě skládám skladby, no, to je možná tak jediný, co dělám, no, jakože. Alebo si píšu s kamarádama, no, to je. To jako taky. Tak. Tak tady to je zajímavý, teda, jako mi tady takhle běhají. Tyhle ty podtony, tak. A už jdou bojovat, no. Ale on by to chtěl třeba to, že by ten hráč vypustil peta a ten by zaběhl k tomu kamenu metin třeba, takže by to byl pet na hrání metinu, takže by ten pet právě k tomu metinu přiběhl a dovedl by tam to hráče, no. Tady je to udělané tak, že tady má hráč právě ty kompasy na hrání toho metinu, takže podle toho ten metin tam najde, že jo, ale tak nechci v peníze, nechávat peníze a není to jako věc získat to na hru, že jo, takže na to je potřeba ty item shop, že jo, taky. Ono je o to, že tu hru třeba ten hráč jako zahraje řešená, takže je to zábavný, že jo, ale jako když něco řeším třeba takhle, jako, tak to nevím, jako, že bych to řešil nějak hrou, no hru, jako, ale svoji hru, že jak to umím jako já hrát, jo, taky. Když umím takhle nějaký své problémy vyřešit hrou, tak to je prostě paráda a kdybych měl item shop, to by lítalo úplně asi teda, je to možný jako, ale i ten shop nebudu používat, teda to platí, no určitě. Jak jsem našel metin, teda jsem šťastný. Co na ty zase? Brány. Jak se díkom byli, úžasný. Daří se mi, no, je to pár. Velitelka bílé přísahy. A oni to je pěkně, no, tak to je to hezký, fakt. Tak jdeme navíc, jdeme navíc. Zatím se mi dali zaříčit, tak to je v pohodě. Takže jdeme ničit, jo.
ty ničím a pak budu hledat další metin zase, pak budu zase hledat další metin. Potřebuji lepší zbroj, no. To doufám, že se mi to nějak povede, ne? To nějak pěkně vylepšit. To by bylo dobrý. A už to pojel, metin udělá BOOM. A po metinu, je to paráda. A to je další metin dneska tady. Nádhera. Jdeme tady na metin. Metin. Tak jdeme tady další metin, tak. Nice. Tak, tady se míčí metin teda, paráda. Metin tmej, teďkon, metin tmej. Teď ničím metin tmej. A koníček jestli pomáhá, tak to je paráda. Tady se mi dobré. Daří se mi dobrý. Jo, je to v pohodě. Je to dobrý. Je to dá docela dost dobrý, jako. Mám radost těch tracků, co jsem složil, z těch mám hodně velkou radost. Je to panáně. Mám z těch svých tracků radost, mám z těch svých tracků radost. Tak, ty peníze tady vše. Dobrý. Hrdinka má zatím dostatek zdraví, teda moje postava. Takže to v pohodě zatím žije. Zatím teda žije. Takže to je paráda. Tak, to je potřeba teď konec. Co bude vylepšovat, potřebuji vědět. Co bude vylepšovat. Protože... To potřebuji už vědět. No. A tak to bude v pohodě, ale... Co vím, co to tady, co tak tady dělám, tak to ničím metin teda. Tmy. A... Dobrý postavek zje zatím. A půjdu najít další ještě, no. Ještě půjdu najít další teda. Takže to bude v pohodě. A teď jsem dneska rychlomeč. Kámen Estvůr, Orchidomeč, jo, to tady nechám ten. Peníze mám nějaké, když tak, na elixíry, takže to je celkem v klidu ten a... Oh yeah. Ups. Tak. Jako co mám dělat teď, no prostě tak, jdeme. Dobrý, tak to. Jdeme najít další metin teda. Jdeme najít další metin. Já schrám se na to pozitivně, ale země negativní. Tak. Oni se jdou rovno na špínu a to pozitivně. Já to nejochucenější mlíko, tak. Nejlíp ochucený mlíko, krásný, úžasný, tak. A dám metin 2, teda ne metin 2, metin prostě nějaký kámen metin zase, no bože. Tak. No, nádhera, tak, paráda. Tak jestli to povedno, něco skrýte. A dobře, takže tady ta zelená ženská, jak je zelená celá. Určitě nic bude přísahy, to je, tak to musím zničit. Teď to je třeba příšera, která utočí sama, že jo? Prostě jen tak, no. Tak. Tak jdeme tady. Najdeme ten Jdeme najít metin. Nedám nějaký kámen, metin ještě. A to je další nějaký, to je spam, to je prostě. Jo, ten tady běhá, nebo bot, jakože to je jenom bot, ale ten je prostě běhá, ten je jako... Nějaký čemu celkem za to, no, takhle normálním hráčům.
No, až na to, že teda tady třeba dropuje ty věci a oni tady po něm zůstanou, takže on jak tam běhá různě, tak ty věci po něm zůstanou. No. Takže jak to vypadá, tak po něm zůstanou ty věci, no, on jo, to, že to je mi sebou užitečný, že jo, já jsem tak získal už třeba 12 pelíkorů, že jo, takže v tom je to zase dobrý, no. A jo, tak jdeme najít nějaký ten kámen metin, tedy další. Už to bude asi vypojené. Jdeme na věc. Hledám metin, kámen metin. Tak jdeme. Skate to dáj. Tak dobrý. Tak jdeme. Tady jenom se podívat tady, co je za tím mostem, jestli náhodou není nějaký kámen metin teda. Nebo je tady, jo, paráda. Takže se to povedlo hezky, nebo zničit. Takže teď to bude asi v pohodě už. Musím dát pozor, aby mi nezničili postavu příšerně akorát. A bude to v pohodě. Nejspíš. To bude dobrý už, no. Už to bude dobrý. Tak, jdeme na věc. Ty jsme tady o ničem nějak nevím, no, co bych tady ještě nějak řešil. Musím myslet, co tady ještě dá řešit. A to bude dobrý, no. Tak. Dobrý. Tak, paráda. A jo. Ničíme ty žádnosti. A hraju metin 2. Já jsem režděr, má hraju metin 2. Takže. No. Tak. Já nevím, mám ho zdraví už. Ono se mi tady nezobrazuje, jo? Já jsem nevěděl, že se to nezobrazuje. Tak dobrý nějak, no. No, tak, nádhera. Krása. Takže ničíme ty žádné vlasti. Tak, co to je? No, tak. Ničíme ty žádné vlasti. Takže ho zničím a tam budu zase nějaký další věci, teda. Tak to bude dobrý, že získám zase něco úžasného, teda. Takže to bude asi hodně v pohodě. Tak, dobrý. No, dobrý, jdeme tady zničit, Nepřátelé ničím, paráda. Takže to nějak moc, no, musím zničit ten kámen metin dřív, než mi porazí postavu. Ale už mizej, nepřátelé, tak to je v pohodě, tak. Dobrý. Tak, jsem zničil metin teda. Tady nějaký jasko prostě. Hezky. Akorát, že já už tady nemám co vyjazovat, tak nějak, no. Už mi nevíde věci v inventáři. Budu muset zjistit to heslo toho skladníka. Dále, dobrý. Takže. Nebeské oblečení, pancer zbrojení ducha, čili jak jsou ta kniha schopnosti. Tu knihu schopnosti chcete, ano. Tak tady to je zahodíme. Tady ta kniha schopnosti je teda, ne, já mu nezdí do kola na co, no. Tady je ta kniha schopností. Tady byla nějaká kniha misi, jo? Tak to jsem nevěděl. Tak dobrý, teď co tady zahodím?
A tak měl schopnosti... Já to chci zahodit. Jo, ono to nejzahodí, dobrý, tak tady zahodím tu bíjoucí říkožišinu. A tady ta kniha schopnosti a to je větší Spartě. Tak pane, no. Dobrý. Tak, jdeme. Tak, jdeme teďko, tady. Tady, zase jdi na koni a jdu hledat další mety, teda zase, no, ty věci tady nechám, teda zbytek těch věcí, tak. A... To pak zase nějak udělám s těmi věcmi, no, ale... Já potřebuju úplně... Tak. Tak jdeme tady len... Pokračovat na hraní. Tak, dobrý. Šup, no, tak. Dobrý, nádra. Jako. Potřebuju teda najít metin, ale shuriken ten rychle třeba nebo nějaký věci, ale... Já si to už nevěděl do inventáře, no, ty věci, ale tak můžu strakovat aspoň ty věci, co tam už mám, no. Tak, jdeme, tady je další metin zas. Já už dojdám to na pomalu. Takže to v pohodě, ne? Tak, no, vymáce, no, dobrý. Dobrý, vymáce, no, fajn. Takže to je menší detail, ne? Teďko nastane menší hyperlaze. Dobrý. Tak jdem pokračovat dál, no. To by byla asi nehustá, no, to je jako, protože ono jako... To bylo hodně musela, to by byla cena, to je. Jestli to by to už pojde, no, spíš. Na ruchu kouřit elektrickou cigaretu. Trochu si to zakouřím. Co to je, tady dál, tak dobrý, tak. A tak co kutrým. To je hustý teďko. A já tady potřebuju. Teďko. Hezky. Tak, jdeme tady. Jdeme tady najít další kámen metin. A už by to bylo v pohodě, no. Použí kousu tý... No. Takže jdeme teďko... Chtěl jsi... Asi přijdu jak nějaký pokrývač. To bylo dobrý na tom dražbu Kyprově, jak tam byli ty panděláci, kteří pokládají ty... tu dražbu toho dungeonu a ten dungeon se tak rozrůstá, no. To je... To se mi na Dungeon Keeperu docela líbilo, teda. Já jsem ho chtěl natáčet, ale ono mi to nějak nešlo prostě, no. Tak. Jdu teda najít zase nějaký ten kámen metin. Doufám, že tady nějaký najdu. A... Tak to hustý, no. Teďko, ty duše, nebo co to je? Jsou z ty duše, no teda. A to mi jako docela překážíte. Ty duše jsou z ty až moc, no.
dobrý, já potřebuju teda asi nějaký další kámen mety, no. Budu to ani do kostele, chci mu zabít. Co to je? To je, já myslím, že to je kámen mety, dobrý. Na ní se sednu takhle, tak. Dobrý. Mě teď omrážu postavu. Omrážu postavu, no. Dobrý, postav je v pohodě, dobrý. Já už je pojem, pane. Dobrý, doplním postavy zdraví. A dozabít. Ty tady nějak nikoho, no tady ty zabiju, tady jak se kopu v té vodě. Tak já jdu zabít, jak se kopu v té vodě, tak. A jdeme na ně. Tak jdeme. Jdeme na věc. Tady je rozničitelné. Tak jdeme. Tady je zabít. Tak tady to ještě učišníka. No co já zničil. A no, dobrý, už jsem tady učišník, paráda. A jako když to učišníci jedu zničit, tak to mi docela vadí, jako. Co to bylo za zprůba? Jak ty obláčky jsou v poji, no to já jako. Obláček. Takže co teď? Dobrá, teda tady v metinu dva zase nějaký kamen metin. A půjdu spát a nechám si dělat to metinu. Takže. Jako je to hustý, no, teď já jako nevím, co to teď tady mám teď s myší, jako, protože jako dobře jsou vada, no, ale tam potřebuji najít nějaký metin zase. Nemáte zase metin nejdelší, a už budu mít snad to nebylo hotový, no. Ale to byla doba, než jsem získal toho vážce, to trvalo dlouho. Já jsem rád, že už ho mám. Jsem rád, že už mám Vahorce, to je jako co jsem rád dát, nevím přesně, co novýho, jaký rum, bolavý, bolest je to jako rum, ale bolest prostě, nebo jako rum, ale prostě rum jako mým podání, teda nechtějte vědět, jako co to je v mým podání rum, ale prostě, tohle jako, rum, to je v pohodě, rum je dobrý pití, já nepiju rum teda, ale dal bych si třeba grog, no, to možná jo, to je tak jediný, no. Asi. Ale takhle z toho. Co jde asi o to, že to bych chtěl. To bych chtěl teda přijít na to, jak tomu říkat, něco novýho spíš, no. Jako. Jasně, jako stéři to jsou, ale tak to je na středu, no. Dobře. Teda stéři, no. Schody, no. Ale Mario, takže... Co bych chtěl... Najít metin, tak. To je vůbec nejlepší, najít metin, to by bylo nejlepší. Zase nějaký metin. Jdu zase tady nějaký metin. Metin. Bajt. Asi mu říkat bajt? Nebo ještě nějaký nějak. Dobrý bajt, ne?
Zvědět, co vyjde teď, jako. To jsem teda fakt zvědavý, jako. Asi to funguje, ne? Nejspíš to já... asi jo. Oh yeah. Dobře, jsem v pořádku, fajn, fajn, fajn. Takže jdem se podívat tady po nějaké metru, jestli tady bude. Uvidíme, jestli tady nějaký bude. Uvidíme, jestli tady nějaký bude. Koníček, běloučkej, koníček, já, koníček, vanho, já, bílej koníček, bílej koníček, andělský kůň, andělský kůň, andělský kůň. Já. Tak co teda, jdeme teda najít nějaký metink, ale metin jdeme najít další, tak. Takže další kámen metin jdeme najít. Další kámen, metin, dido, dido. Dido, dido. No. Tak cupak, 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 cupak. Takže já potřebuju najít metin nějaký, někde nějaký... Takže teda teďka nás tady čeká... Ale, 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 tady metin, ale, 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 jsem metin. Jdeme najít metin, teda najít metin, už jsem našel metin, tak už jsem ho našel, takže to v pohodě, dobrý, že mám. Už máme metin teda. Ničí metin teda metin černoty. A tady se mám ničit zatím. Docela dobré. Docela dobře se to daří ničit. Takže je to celkem v pohodě. Tak, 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 hydra, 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 hydra je v pohodě, to je nějaký boss, tady metr dva hydra, takže to je paradička. Hydra je v pohodě určitě. Takže je to pane, no. Akorát na to. Co teda jako... Aha. Koukám na co teda je... Je tady moje jako... Dobrý meduzy. Meduza. Meduza. No. Ale... Yangy tady získat? Takže mě ty nezničený. Metin černot je zničený. Jdeme na další. Na další metin. Jdeme teda na další metin. Oh yeah. Dobrý, kora v pořádku i šor, takže v koně. Dobrý, kora v pořádku, srdce v pořádku. No. Kdo by to nechtěl? Tak to se mám. Takže jdeme hledat metin nějaký. Hledat metin nějaký. A
jsou zase věci o těch botů. Mrkev, panana. Tady mrkev, panana. Mrkev potřebuju. Ne, máš písmo věci v inventáři. Teď se vypijem. Jo, už to vypila, dobrý. Tak jdeme se sednout z koně tady a dám mrkev, tak. Dáme koníčku je mrkev. Tada. Dobrý, dostal mrkev. A teď má pancerovaný kůň Harvey, jo. A kolik to má dostat, proboha? On je prohladový, já jsem nepoužil, on je prohladový. To je má mrkev. Dobrý. A to by bylo spíš lepší, kdyby tam mrkev mohl dopadat, to tady úplně asi, jo. To bylo možná dobrý, jo. Dobrý. Nice. Já budu teda potřebovat. Dobře, nejdelší metin teda tak. To budu určitě potřebovat, nejdelší metin. A jdeme nejdelší metin. A já teda potřebuji najít metin. Takže hledáme ty nějaký. Tak. Hledáme ten nějaký kamínek metin, to je zase bude určitě. Sol. Musím přijít na to, co to je, zase no. Ale dobře, máme dmety. On tady někde nějaký určitě bude, brzo. Doufám, že tady někde nějaký bude. A teď vidím teda úplně vlastně tady, no, teda jako. A to určitě v pohodě, to je. Bubly. No, prostě ti nebo bubly, to je jedno, prostě ty to. To je prostě jaký ten monitor teplý. Teplučký monitor, no. A tady je metin, zetko tady. Takže jdeme na věc. Tady je teda metin černotý. Už jenom kousek, budu mít tu postavit další level. A to je dobré. A to je totiž o tom, že to je jako to. Že to je jako dýma prostě, že to je ten černý flag a okolo jsou ty průsvětní útvary, ale že to je to dýma, že to je to barevně, jo. A to je právě jako zmuchaný papír trošku. Jako zmuchaný papír nebo jako růže, prostě průsvětná růže, jo. A to bude dobrý, kdyby dostat třeba průsvětná růže, že by byla úplně průsvětná, nebo že by měla ty květní lístky průsvětný. A tak jako to mě napadlo, protože já jsem chtěl dřív průsvitný mobil, že by to byl průsvitný mobil a ten, že tam má ty ikonky jako, tak to jsem chtěl dřív, no. A on to je prostě něco podobného, no. Zničenejte. To jsou ještě nějací nepřátelé. Tak, v pohodě. Dobrá věc.
Takže co teď? Kdy má... Takže tomu budu říkat třeba... Oh yeah. Já to přijdu. Já vím. Třeba Marlboro, je to jako ta kulička. Ještě to jako promyslím asi. Ještě to ještě jak promyslím, to musím na záchod, teďka tady na pauzu. Dobrý, jsem tady. Tadá. Tak, v pohodě. Tak jste teď? Anděle, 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 jdeme najít mezi nějaký, kde nějaký tady. Jdeme najít mezi. Hra mezi, proboha. Hra mezi, nebo už tady nějaký bude. To by bylo dobrý. To bude v pohodě. Metinu. Takže anděle ještě nemám se, tak to komičí je ten anděle prostě je, to je normálka. Anděle jsou normální. Já vím, že mě ty dva legendárně ráno. Já mám ty dva lidi rád. Mě ty dva mám lidi moc rád. A co se týče... toho metinu, tak doufám, že ho brzo najdu. Bude dobrý, teda já si najdu. Brzo tady je ten metin nějaký... co udělal, to by mazec. Tak to by masakr, ty jo. Á, dáme ty.
Tak to bylo zajímavý, co? Potřebuji ještě nakrmit, ne? Ale nemám rikev. Když budu mít pro kyně mrkev, tak ho ještě budu moc nakrmit. A kuň bude v pohání. Oh yeah. Hráme ty nějaký kámen. Takže zatím nic. Tady byl by metin, ne? Není metin. Co je zase toho problém? Já mám teďkon ten monitor, jak jsem pojmenoval agenta otce, tak jsem teďkon ten monitor úplně tekutý, prostě jako s tím agentem otcem, jak jsem tam hrál na začátku. Tak je to podobně tekutý teda, že je to strašně vodnatý ten svět, ne? A jdeme najít kámen. Mete nějaký. Třeba tady bude už někdy. Lidi, doufám, že se bojíte. Takže doufám, že se mi pohří ještě něco jak najít a vyřešit. Hráme ty, ne? Pokud jsem se přijde ještě na nějaké řešení. Chci to dostat ještě ráno. Reklamy, pane bože. Reklamy mám v pohodě už ty. A jako občas jsou mi stejně ještě nepříjemný, ale to jsou mi auta také, normální zvuky, takže má ta reklama zase ten zvuk. To se prostě nejezdí, no, to musím řešit, že jo. Ale hele, metin činoty. Tak jsme našli na mostě, aha. Ničí mety na mostě. Zajímavý. Aha. Ničí mety na mostě. Paran. Jo, tak to se daří, no. To ničím dobře, ten. A pak najdu za další mety. A ten taky zničím. A už budu mít teda hotový sad. A to těch metinů, pro ten postup na level, to jich musím zničit stovky, tak jako já nevím, kolik jsem jich ani zničil, to já no, hodně pomoci ty questy jsem ho nevzdával teda, takže když to kombinuji s těma questama, tak to prostě to nezvládnu, no a jako fakt je, že ty metiny ty, no, zničil jsem jich hodně, ale jako kdybych neměl ty questy, tak to tady ještě pířlám půlku levu, jako v té hře prostě jde o to, že jako jasně, kůň je na ničení metinu, že jo, ale pokud je třeba o to, že teda nebo ty úkoly, tak těma to jde vyřešit, jako, ale XP se je strašně dlouho, prostě metinu to trvá věčnost, no, na těch učíš nic, teď všechny, bam. Tak, dobrý, Blaster Vlasu plus, vždycky by to měl luk, no, dobrý, tak nějaký věci mám ten, nějaký věci mám, mám. Tadá. Jo, ale co? Takže, teď jsou ty nepřátelé takhle, no. Tak paráda, ale mluví o to, že já teda potřebuji teďko další metin, ale tady. A tady další metin hnedka, paráda. Tak jsme šli další metin, paráda. Takže se to docela pojedná. Tak paráda. Don't worry, be happy. Oh yeah. Tak schválně na co teď konečně tak přijdu. Nevím, co se mi tady pohře ještě vymyslet, já jako. Going
Pevný spoj. Breaker. Breaker, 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 breaker. Tak uvidíme, co to bude teď ještě. To jsem teda fakt zvědavý. Lučišnice, lučišnice, lučišnice. Běhajte lučišnice. A já zničím. To by to nějaký lepší metin, no. Je to metin černoty, a tak jako to stačí, no. Akorát, že to moje postava, to bych potřeboval lepší, no. Asi. Tady přišlo, že to bude ten z gumy, to bylo zajímavý. A to je brejní tigra. Špitka, špitka, špitka. Takže co pak tady bude teď? Červená se, rinizáne, červená se, rinizáne. A je zvláštní pokor, já nevím, počkám, až se to odbarví, že to je hovna. A zmusí. A je zvláštní pokor, ta se stakuje, takže ta se mi do inventáře ještě vejde. Takže je to určitě v pohodě. No a to bude už brzo. Tak zvlášť se pokoju jdu vzít. Tak už jen. Takže jsem jezdička, tak to je paráda. Tak. Takže paráda, mám rozhovat se pokoju. Tak dobrý. Tak. Parádek se padl. Dobrý, tak se padl, pane. Takže jdeme na další metin teda. Jdeme na další metin. Tak, dobrý, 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 dobrý. Tak. Tak jdeme tady hrát kámen metin, tady nějaký zas. Dobrý. Hrám tady nějaký kámen metin. Kámen metin, kámen metin.
Tak, jdeme na věc. Tak, paráda. Takže já potřebuji najít karmety nějaký někde. Tak tady nic nebylo, no nějak. Co říkám, Hermetin? Kamer mi to hraje jenom nějaký. Ale mrkev další, paráda. To je mrkev. Já mám přišmou věci v inventáři, tak vezmu mrkev celý tak. Nakrmím koně. Já mu dám tady koníčko mrkev, tak zas. Já mu třeba mrkev, tak dobrý. Dobrý. Tak. Dobrý, já jsem mrkev tady a jdu hrát tím kamenem metin tady, tak nějak. Jdu hrát kamenem metin. Co tady vypadlo, já se půjdu ještě, co tady vypadlo teda. Co to tady bylo jako. Asi nic úžasného, co bych tady tak nějak potřeboval tady není, jo. Takže dobrý, jo. Tak co teda hráme ten, doufám, že tady nějaký bude teda. Hráme ten a doufám, že tady nějaký bude, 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 bude. Ale brutální velita, jdeme na ní. Ten brutální velitel nejde vůbec odrazit, no. Nejde odrazit, ten brutální velitel, on prostě stojí na místě a musí ho prostě porazit, no, to brutální velita. Brutální velita, brutální velita, brutální velita. Stojí na místě, ne? A otřásá se teda jako docela zase. Těch peněz, haha. Jdeme tady zabít brutálního kostelce. Já jsem chtěl se skočit a dát mu zásah tady takhle s kouzlíčkem, tak kouzlo vrčivý je dobrý. Ne, on to ještě nedobilo, no, tady tak dobrý. Tak, paráda.
Já tady mluvit. Jdem pokračovat ten rázec. No, protože je velice tak. Tady je velice bezničen a druhé na další kán metin. A už potřebuji dělat ten level, ale už. Těch jsou nejdivokých podaných tady. To je pár zajímavé. Co je přátelé, no? Tak. Tak jdeme. Kniha myslí standardní, ale. Tak to je teda fakt poráno. Tak jdeme na věc, jdeme na věc. Ale rozbitý porcán. A já potřebuji teda... Dobře, no jdem prostě další kametin. Jdem hledat další kametin teda. To bude v pohodě asi. Nejspíš teda nějaký kametin tady nějaký nevím. No. To asi jako... Tak. Hrám... Kamen metinte. Tak, co ty? Čmejci. Kamen metin. Takže jsem kamen metin, parada. Takže jdem na věc. A jo, jinak dobrý, jo. Jinak v pohodě. Jinak v pohodě. Tak ty to ukřesní úplně, už ty metince, kam metince. No, jaká metin, ale metin to je, ale jaká metin se jmenuje, to je dobrý. Tak já jsem že metin, skladu metin ten. Skladu metin. Já to chci složit, skladu metin. Ničím tady ty mačky, jo. To je úžasný, jo, to je takový to pěkný křídlo, nebo co to je. Mantikor, ale Mantikor, Mantikor je v Torčaji Turba. Torčaji Turba je Mantikor, no. Ale už se... Už už byla 97%, teda 3%, 2% je co? 2% a půl. Nezbývá už jenom, prostě. Takže už to budu mít hotový. Tak se pojedu tak, bam, je pamětinu, je vždycky bitevní luk. Ne, ona postava ještě nepostoupila na levo, ne. No, fakt úžasný to je, co je, no. To je to pěří křídlo, to je hustý. Tady schodím takhle ten item shop a uvidíme, jestli budu tím křídla teda. Tak nějak, nic. Takže co teď? A? Co teď? Zavřel jsem inventář, no? Takže. Dej mi hledat další metin. Ty mi hledá další metin. A to? Tak já potřebuji další kán metin, no. To bude v pohodě.
Tak to bohužel stejná ta skála, to bohužel úplně stejná ta skála prostě. Co mám teďka tady kurmě? Jako... Great. Co? Jedem jenom superhérem, hrám... Kamermetin hrám... Nebo hru tady nějaký? Tady nic není nějak. Nevím, tady žádný kamermetin. Dobrý. Ale za to žiju. Nebo vytěžit, za to žiju. Za to žiju, jdu vytěžit. Se sedneme takhle skvěle, tak jdem těžit, za to žiju. Takže těžím, za to žiju. Tak. Tak jdeme ještě těžit. Kopání se nezdařilo, to nevadí. Jako dobrý, no to je. Dám si rezinka, budu v cajku asi, ale půjdu spát už pomalu lidi, já tady tak dotěžím tu zlatou žiju. Mám se tak věcí v inventáře, jo. A tak vzhledem k tomu, že já tu žiju, je to vždycky zahazuju, to co vytěžím, nebo že to pak musím vyhodit, abych jim to v inventáři, tak... No, tak, že jo, prostě zanechám ležet, no. A aspoň to vytěžím, jo. Nebo já to za to vezmu, ale počkej, potřebuji teda místo, ale... Jak to nejde stakovat třeba takhle ty knihy misí? Kdyby to bylo dobrý. Kdybych si stakovat ty knihy misí, tak by to bylo skvělý, jo. Antimagický kamen 2 plus, ten můžu vyhodit. Tam jsme to na NC plus, kurz divuchu tady zahodím, tak vezmu si to zlato. Je zlatá ruda, to je zlato, to si vezmu. A už to zmizelo teda, tak dobrý. Kory z divuchu se tam zahodím. Tak, vezmeme tady majza, zám tady postavit za smeč. Čeká se teď další hraní kamerami, ten já budu už asi spát nejspíš. Uvidíme se zítra, když tak. Tak co to je? Tak jdeme. Takže. Tady další metin teda. Tak jdeme. No, je dobrý. Jsem v pohodě, no.
Takže jdeme na věc. Klíč, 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 klíč. A teď už udělám možná i celé. Možná, že udělám už celé. Možná to je. Co by bylo dobře, kdyby si kdo udělal už celé, no? Nádhera. A, dobrý. Respekt. Už budu mít hotový level, nejspíš. Už budu mít asi hotový level. Teda možná to je, no. To by bylo dobrý. Bam. Ještě to neudělal level, jsem říkal 1% nebo kolik to bylo. A to musím zničit 100 kamenů metin teda, no. Tak když se na to koukám. Že to nějak jinak nejde, no. Není to jen tak. Jdeme najít další kamen metin. Takže jdeme najít další kamen metin. Ozon. Zajímavý, no. Ranká metr nějaký zas. Tak kam jdeme teda? Takže uvidíme, jak to tady dopadne. Já už jsem chtěl jít spát, ale tam jsem byl kam jdeme teda, tak jsem to šel ještě řešit, no. Tak to je kam. Dobrý. No, hezky, tak. Takže... Já to tady jdu ještě nějaký kamen metin teda. Slít, no. Takže černý abomination a... co se týče toho posledního frakta, nebudu slít, že jo. To je slít, no. Já teda potřebuju najít metin, kamen metin. Prosit ne. Oh yeah. Hledá metin. Ale metin je tady, kamen metin. Jsme naše kamen metin.
A ten kunta je ten, nebo ta ten? To nic nemá, jak no. Tak nějak. No, spáš se ještě jistý, koň. Koníčku můj. A je potřebu 98,38 HTML. Tak jdem když metin to další. Děti metin. Já už asi to vlastně nějak ten slít, nebo ne, to prosvětný. To je masakr to prosvětný. Úplně zdravý, no. To by asi nešlo jen tak, že by umřela postava. No to prosvětí na mývání jako asi nějak. Dobrý jo. Tak. Těch přijde teď nějak moc, ale dobrý to bude. Těch přijde nějak moc, jako. Asi kousek vody, od nich na chvilku. Utíkej. Tak jdeme tady půjčit vír, radši. Tak a tady ještě zničí, tady posilce. Co to je, proba? Bambusový šíp, aha. Dobrý, bambusový šíp nepotřebuju. Tak ještě tady. Aha. Sedít nebo fraktal? Tak dobrý. Ještě jdu dělat ten metný tady. Tak jdeme rozsekat. Už to bude v pohodě. Že ano. Tak. Doplníme ten hezky zdravý postavy. Dobrý, daří se. Tak, jdeme tenovat. Ničím tady metný, hezký. Ničím metný. Je ten žádlivosti. Ale posledně postupat jako na LVP. Hezky, to má radost. Takže jsem udělal ten LVP, no. Tak to je dobrý, no. Jsem udělal LVP, ten aspoň to, tak to je pravda. Smrt.
dobrý, takže ten dobrý má hotový, no. Tak to je dobré, no. Ty jsou 4 hodiny, no. Ty furtě na 4 jsou, no. Ty furtě na 4, no. 43, no. Úžasný, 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 úžasný. A to jsem tady získal problém. Já jsem získal nějaké questy. Takže jdu do města. Jdu do města. A už to pojede teda, tak dobrý. Jdu do města tady a... A já potřebuji ve městě zjistit, co je tam potřeba za úkol, co je tam potřeba dělat, tak. Musím se podívat ten úkol, tak. Takže se na ten úkol podívat. Tak, a jdeme tady. Jdeme tady do města. A tam pojedu tudy. Jo, je dobrý, jo. Tak, co tady... A začal jsem dělat určitě na příšeru, tě. No, zajímá, jo. Tak, jdeme, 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 jdeme. Ty musíš ještě utočit, jo. To je potvora správná tady co. Tak jdeme tady zabít, tak jdeme. Poté. A jestli pojď ty příčeru, tady pojď tady. Jdeme na tebe, no. Pojď, žup. Tak se to povedlo, paráda. Takže to už pohodě. Se to zapojilo těm. Tak jdeme najít nějaký metin asi. Peaceful walking.
Takže jo, dobrý, teda já teda potřebuju teďka. Nejdelší mety, no. Ne, již má, já jsem úplně zapomněl, že já jdu vlastně do toho města. Dobrý, to jsem trošku přijel, no, tak to se musím kousek vrátit. Jinak dobrý, jo. Takže to jsem teda přišel tady. Tak já se vrátit kousek. Tak. Tak je nejdobrý, no. Co tady potřebuje to i tady města, tak. Jak dobrý, já už jde ve městě skoro, tak právě. Po inta. Tak. Jdeme tady za tady tuhletou tady ženskou. Za Jurank. Tak já to přijmu. Jdeme za poukama. To je dobrý, jo. Takže je to v pohodě. Teď aspoň myslím, že je to v pohodě. Já bych to byl v pohodě, ale... Co to je problém? Nechápu. Nějaký nový stav. Neznám. Teda neznám, to je nový, ne? Ne, nový, ale já jsem to viděl, prostě jsem si tě nezabíval.
Ústavní vyznamenání. Ty ústavní vyznamenání to znám, ústavní halus jako zvuk to znám, že jo, ale prostě teď to ústavní vyznamenání. Dobrý, ale cože to bylo za úkol tady od tý ženský? Jsem říkal, no mety, dáry pro Herima, hry pro kváře. Hry pro kváře, pauk se zvonkem. Pauk se zvonkem? To ona říká, že po se zvonek na jednoho pauka, jenom chci vědět, zábejí přijít to opravdu tak statečně, jak tvrdí, hry pauka se zvonkem v poušti, tak jdem do pouště. A co to je tady? Brutální specialista, hledem na něj. To je nějaký silný, ne? Dobrý. To hrám. Co jiný? Co jiný, co jiný, co jiný, co jiný? Tak hledem na něj. Takže musím dát asi, tak musím dát, tak hledem na něj. Modrý lektor, aha. Co ten? To je fová hustá. Fová se, nezáře. Tak jdeme teda... Co dělám se dětkem? Za to poté a půjdeme do pouště. Na poučky jdeme. Co budu v pohodě? Pouště Jungby, tak jdeme tam. Tady jdeme zvýšit schopnost a tady jdu přijatel k teráně prstem, tak jsem teda přidal k teráně prstem. Potřebuji najít to pouky se zvonkem, no. Tak jo. Oh, je. Takže. Pauka se zvonkem, to říkám, to teda asi nebudu hrát, no. A budu muset jít prostě dělat něco jiného. Protože bych chtěl hrát pauka se zvonkem teda, tak to teda jako... To je takový zapeklitý, no.
pavuk se zvonkem. Tak to je dobrý. Víš, tak. No, jako hezký, no, to je, jo. Teď to hrajeme ty noty, jo. Zrejní. Takže jdem hledat pouka se zvonkem a potřebuji tady pojďme zpátek. Já tady potřebuji na zpátek, protože tady to pouka se zvonkem teď hledat nějak nechci, no. Takže to prostě asi tak nepůjde. No. Já jsem zase nespal, potřeba teď už jít spát, no, takže... Tady budu zase zítra, udělám to hyperschopno, tak tady budu zítra teda. Ale vrátím se tady ještě do města. A nebo bych tady to mohl udělat jako konec dílu. Kdybych tady ten díl úplně zakončil. A tak zase mohl bych pokračovat zítra. To je taky možnost. Tady je metin, kamen metin padá. Jdeme na něj. Tak
Počkej. Tak, dobrý, už jsme vyřídil. Ty černý víry jsou hustý, no, teda jak dělat tady to má postavu, to se mi líbí, jako ty černý víry. Ty jsou vůbec špatný. Tak jim, do toho. Tak, dobrý. Jsou nepřátelé, no. Tak jdeme. Jestli to nějak vyplo, nebo co to bylo teďka, nevím. Tak jdeme ty na věc, data orb. Tak dobrý. Počte, že jsou obraz nebo zvuk a čich, hmat a chuť, ne, to neumožní. Ale je to tak, no. Je to tak. To je to teď koníš, že je ten metin žádovostný. To je to docela zajímavé jako. Tak, ničíme ty žádosti tady. A s tím zvukem už to v pohodě tady. To už je v pohodě s tím zvukem tady. Tak to jsme se pohodli tady. Co je to v pohodě tady, dobrý. To je zajímavý, že ono to... To prostě pořád jde, to jde, to si žiju. Břitva. Tak, dobrý, nic mi nepřátelé. Dragonlight. Dobrá věc. Tak, co jsem to povedal? Ale je, utíkej! Ne! Utíkej! Ne, já jsem zasekla! Utíkej! Ne, má neuteč! Vždyť si to má tím kolem toho, nepřijde to odhodit! No. Tak, dobrý. Dobrý, neztratila žádné zkušenosti, díky požádání darče boha, tak je to v pohodě. No, dobrý, tak.
Dobrý, tady jdeme tě zabít už, no. Tak, fajně. O nic nejde, postava nestratila žádné zkušenosti, takže je to v klidu, co já. Je. O co jsem přišel? Dobrý. To bylo monstrozně, jako. Já teď věřím na přirozený síly normální. A těch pět, co z něj vypadlo. Co pak je to ryba? Musím si přijít na pokojnice plus, jo? Modrý rektor. To jdeme tady dojete metin. Tak jdeme, teda zničím už jenom ty mety, nebo bude to v pohodě. Tak, dobrý. A ještě ty příšery. Je tady nějak moc jich příšer, no, dobrý, jako. Bude nějaký nový update z mety, no. Tak na to se docela těším, teda. Na to se docela těším. Tak a metin už je zničený, tak bém, ale jaký nás schopností. A už to nemám kam dávat ty věci. Jazyky Shinco. To tady mám dvakrát, tak tady budu muset něco zahodit, tady ten rozbitý porcán, ten. Zahodím rozbitý porcán. Mám tady teď k němu schopnosti a to je začervené brnění k němu schopnosti, jo. Dobrý, jo. Tak. Kolik to udělalo procenta mety? 2% už máme, jo? Tak z té stovky musím rozbít 100 mety, no aspoň. Takže to bude trvat zase celou věčnost, jo? No. Dobrý, ale... A jdu pořichu elektrickou cigaretu. Kybermoduly. Thank you.
Takže kouřím elektrickou cigaretu. Okay. Takže o tu rovně čtyři se budeme prostě moc používat tady tu trhu experta. Budeme ještě 3 levely, ale je to trhu experta od levelu 40, trhu experta 2. Tuto trhu lze otevřít, až když dosáhneš úrovně 40 a to je odsudu 40, no. Tady je zase nějaký bandita. Silný divoký generál. Los banditos. Tak. Narušování reality. Mění reality. Proto realita je. Hraní si s kybervesmírem. Hraní si s kybervesmírem. No. Ale to já potřebuju teda. Asi druhé další kamen metin zas, no. Nevím, co další kamen metin, to bude nejlepší, nějaký kamen metin zas najdu a zničím ho. Doufám, že to nějaký najdu. To by bylo dobrý.
Ir un poco extraño. Sauvez les petits chéris. Hein? Ah, t'es la pote ce beau, t'es tu con. Ensuite, il a coincé, t'es là. Donc, je l'ai dit, t'es ma mauvaise douleur, et t'es là, dit. Commentaire, on a le seigneur qui est le béni. Hodnoťte mě ražděr, lidi, já jsem ražděr, tak mě hodnoťte, dávajte lajky, komentáře, odběry a mějte se lidi, čus, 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 čus.